Jo, já jsem rád, že jdeme na Třinec a myslím si, že to bude vyrovnaná série a já se na ně hrozně těším. Tady je Pepa, Pamarek, Janko, Troňa tam byl, takže určitě to bude pro nás taková větší motivace a hrozně bychom si to užili, kdybychom vyřadili. My tam jdeme hrát hokej a myslím si, že je to v našich silách, aby jsme hodně potrapili. Tak já jsem vlastně proti Třinci už hrávali za Olomouc, za Vary a teďka tady, takže už s tím nějakou zkušenost mám, ale vždycky to je pro mě taková větší motivace, protože, jak jste říkal, tam znám hodně lidí a vlastně teďka tam znám všechny kluky, takže to bude určitě veselo. No a to já bych si užil právě, já jsem přemýšlel, že bych si půjčil rolbu třeba tam nebo něco, kdybychom vyřadili a určitě bych si to užil. Tak oni tam mají, to se ví, jako oni tam mají dobrý kádr a ty jednotlivci umí rozhodnout ten zápas a myslím si, že i přesilovku mají dobrou gólmana, takže my musíme hrát maximálně zodpovědně ze zadu a bez faulu a tam si myslím, že by je to mohlo trošku kousat. Naše síla je všechno. Diváci, tady super parta a myslím si, že tady není vůbec špatný mančaft a že jim tu hru dokážeme hodně znechutit a otrávit. No, tak nevím, jako pocitově asi to není ten nejlepší hokej, který jsem hrál, ale jak říkám, no, nějaký úspěch se udělal a my se nesmíme dívat, kdo jak hraje, ale prostě musíme hrát všichni pro tým a prostě nechat tam všechno. Já si myslím, že tam ta naše lajně to je rozdělené super a já si myslím, že to celkem i klape a kdybychom to v play-off ještě nějak zúročili, tak by to bylo super. No, vlakem jsem docela dlouho nejel, no, a myslím si, že to bude lepší, že vlastně to je nová informace pro mě teďka, takže pojedeme vlakem a určitě si tam můžeme natáhnout nohy, projít se a určitě si víc odpočínám v tom vlaku. No, tak z začátku jsem jezdil, když byly volna, ale teď jsem spíš tady a zajet se to dá, no, jakdy, no, v noci se to dá zajet za 2/4, 2,5. Ale já jezdím spíš jako tak na pohodu, se to jezdí tak 2/3. Tak barvit už se asi nebudeme, tady máme starší kluky od rodin a já si myslím, že asi to necháme u těch vousů a to bude stačit. No tak rolaz je úplně pro cokoliv, takže uvidíme, co s čím přijde. No, no to jsem zvědavý, protože rolaz ten si to tam vypisuje sám, takže já si myslím, že on si to dokáže naplnit i sám, bez nás. Já si myslím, že tam v banku něco bude a když bychom je porazili, tak určitě z radosti něco dáme ještě. Lidi tady jsou super a jde vidět, že žijou hokejem a doufám, že si to užijou s náma, to playoff a že to dopadne pro nás všechny dobře a že kdyby se udělal ještě nějaký úspěch, tak určitě by si to tady všichni zasloužili, jak lidi, tak lidi ve vedení, hráči a určitě by to byla motivace zase do dalších let. Tak jsem tam, jsme si napsali s Jurou Polanským, s Martinem Adamským, s Davidem Činčalou, ale je to také přátelské a také kočkování, jak říkáte.